6-8 dlouhá, konec asfalt, 6-8 dlouhá, minut, konec asfalt, 60, pravá 7, kopne na šoto, minut, pravá 7, 50, brzda, pravá 7, plus, 40, pravá 3, brzda, 30, pravá 6, plus, pravá 6 plus 30, levá 6 minus delší, 40, pravá 6 a 5, bacha středem, 50, pravá 1, 100 brzda, bacha kopne, levá 6 plus, možná přes chodník, bacha kopne, 100 levá 1, 200, brzda vpravo, retarder, levá 4, do pravé 6 minus, do levé 6, na brzdy opatrně. Levá 4, do pravé 6, minus do levé 6. Do pravé 5 plus dlouhé. 50. Levá 1 ven. 50 brzda odboč. Levá 6 dlouhá, středem klouže. 80. Brzda. Levá 6 plus středem. 20 pravá 8. 20 pravá 8 delší, Miro. Do levé 5 minus. Klouže dlouhé. Levá 5 minus klouže dlouhá. 70, malý vpravo, full, 80, brzda kopne, do levé 6, 7, bacha středem dlouhé, 40, pravá 7, 20, pravá 6, 50, schod dolů, full, brzda 40, horizont, 20 na šoto, pravá 6 delší, pravá 6 delší, 70, úzká, nenajížděj, levá 4 minus, nenajížděj, 40, pravá 4 a 5 plus, delší, 150, brzda retarder, levá 5, do pravé 6, do levé 6, do pravé 40, pravá 5 minus, středem dlouhá, 100 brzda za semafor, levá 9 delší, levá 9 delší za semaforem, bacha na tu brzdu. 150, brzda malý vlevo, do pravé, 50, levá 6 plus, 50 levá 6 plus, jo, 100, brzda odboč, pravá 6, kopne na šoto, pravá 6, kopne na šoto, jo, 80, probrzdi, horizont, hop, moc, probrzdí horizont, hop, moc, Miro. 50, levá 4 delší, málo. Do pravé 5, málo. 40, levá 5 minus, málo. Do pravé 2, 80, prsta, pravá 4, bacha do úzka. A pravá 5 minus, bacha úzká. Pravá 4 úzká a pravá 5 minus úzká, Miro. Do levé 4, 40, levá 5, zůstaň 10, pravá 8, dlouhá, pravá 8, dlouhá, Miro. 20, levá 8, dlouhá, váže pravá 5, málo, 40, brzda úzká, pravá 7, úzká, pravá 7, brzda, 30, levá 5, minus přes chodník, a levá 2, 60, pravá 1, 2, do úzka, full, 40, probrzdi, pravá 2, 120, brzda, levá 4, 5 minus středem, možná přes, 4, 5 minus středem, možná přes, ne přes, ne, 50, levá 5 delší, 100, brzda retarder, pravá 4, do levé 5, do pravé 5, bacha retarder, 50 vlevo, levá 3, brzda, 30, pravá 8 středem, údaj, pravá 8 středem, jo, to je ona. Do levé 6 dlouhé, 200, brzda retarder zprava, ty vole, 200, brzda retarder zprava, levá 4, pravá 4, levá, bacha na brzdy tady, jo. 60, brzda, levá 8 plus středem, 130, brzda, odboč, pravá 6, středem, klouže to, jo, pravá 6, středem, odboč, 120, brzda, odboč, levá 6, řeš, 120, rovně, brzda, pravá 7, středem, bacha, klouže, pravá 7, středem, 70,
prsta, levá 4 na šoto, 100, pravá 1, zapni stěrače, 50 brok, prodej, pravá 3, do levé 3 málo, do pravé 3 a 2, přes horizont, hop, 50, prsta pravá 4 a pravá 7 břeš, bacha, pravá 4 a pravá 7 břeš, mino, pravá 4, pravá 7 břeš. 50 cíl, prsta, do levé 5, 6, minus,